Ahoj. No, tak já už to mám za sebou. Moje první rande po hodně dlouhé době. No a ty se teď určitě chceš zeptat, jaký to asi bylo, viď? No, tak poslouchej. Já bych řekla, že to bylo nezapomenutelný. Fakt, jako jestli si někdy něco budu pamatovat na smrtelný posteli, tak tenhle večer. Ale možná jsem si to představovala trochu jinak. No. Za prvé, spletl si restauraci. Já jsem čekala v jedné, on seděl v úplně jiné. A to ještě trval na tom, že jsem se spletla já. Chápeš to? Já. No a pak, jako fakt z ničeho nic, mi podá dárek. Dárek? Říkáš si, to je milý. No, to jsi měla vidět. Dal mi knihu. Jak si najít muže po 30 a nezbláznit se z toho? Jako fakt. Já jsem myslela, že se zblázním. Ale nic, já jsem se zachovala jako dáma. Usmála jsem se, poděkovala a nechala to přejít. Jen tak. Ale on ne. Ne, on mi začal předčítat. Kapitola 1. Přestaňte působit zoufale, že někoho hledáte. Chápeš to? Peti, prosím tě, je tohle normální? Jako tohle se fakt jako dělá. Já nevím, já jsem si myslela, že budu muset řešit něco, jako že je strašně nudný nebo že špatně jí, ale tohle... A pozor, vrchol večera. Platíme a on mi řekne, mám skvělý nápad. Každý zaplatíme přesně tolik, kolik jsme snědli. Já jsem měla polívku a on 3chodové menu. Takže já jsem zaplatila 120 korun a on 800. Chápeš? Ne, promiň, já si budu muset dát 2 vína. Prosím tě, kdybych ještě někdy jednou měla nápad, že chci randit, tak mě prosím tě zastřel, ano? No teda... Možná bych mu ještě měla napsat, co? Hm?